Ahoj, ahoj. Takže teď se podíváme na tuhle tu hru, Cat Quest. Jsem dostal darem od Šaru. Vůbec netuším, co to je. Já jsem si to jenom tady zkusil zapnout, abych to měl nastavený. Takže dáme new game, totálně. Yes. And we'll see. Shores. OK. Tak. Prophecy came true. OK. Jo, takže já jsem očividně ten žlutej cat. Top je... Okay. Dobře. Zatím to vypadá logicky. Jakože asi projdu. OK. Ups. Pravý tlačítko teda. OK. Tady nějaký inventář někde. Tuto. Jo. Aha. O. To bude nějaká past. Co to je? OK. Tím jako make sense, tak nějak. Dog Rex. OK. Jakože se to můžu... Aha. OK. To je. Space. Aha. OK. Flame pour. A freeze pour. OK. R to use magic. OK. Jo, a vypadá to, že mi ta mana nějak jako, nebo jak to nazvat, ubývá. OK. Dobře. Proč to skáče? Aha. Aha, já to můžu jako vylákat tu věc. Ať je to, co to je. Jo, takhle, tak tu ta věc dostane tuto. Okidoki. Jako Diablo, trošičku.
Dungeon complete, ok. Ok. Lol. Jakože spát, chápu. Ok. Wolf and Labrador. Ok. No, je to takový trošku jak Diablo. Aha. Aha. Fast travel, ok, to se hodí. Aha. Felling Guard, ok. Okay. Your Majesty. Okay, můžu tady pokecat třeba? S kým si? Peasant. Miau. Lupus. Já jsem měl dojít tady k tomuhle KitKatu. OK. OK. Knížka. Tě mě uhra tohle docela. OK. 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 Purlis. Co mi říká, že když vlezu tady na tyhle ty destičky, tak se mi to nebude líbit. Yes. Ale, asi tam, když tam vlezu rychle, tak to bude asi dobrý, ne? Jakože, chují, jenom se tam nesmím zadržovat. OK. Or, OK. OK. Já chci ještě tu lens nejdřív. Come on, come on, come on. Nalákáme to. Tak. Podíváme se do bedínky. Až teď jsem si všiml, že ty bedny mají kočičí uši. Hmm.
armor. OK, zobrazujeme si armor. Já jsem tady armor. Přepneme si kočičej. A tuto dostane ten druhej. Se mi líbí tady. To byla nějaká special... Oh, golden key potřebuji. Dobře, dobře. Co je teda tuto? But how? Oh! A čím platím? Je to tím. Tak jo. To? Adventure West. OK, takže mám mnohem lepší armor. Dobře. Počkej, co ještě umí. Já. Jo, jenom tu takhle, jo, vezmu tu věc defaultní. Dobře. Ha. Jo. Mage. Mages wants to help. Ta knížka tam hodně. To už tu není, aha, ok. Tak co třeba tam má ten domeček? No, jsem to něco. Koukám dobrý, prolizat křovím se hodí. Level ten, to ještě zdaleka nejsme. Yeah, magic. Level 5. Okay. Ho. To jsem asi úplně neměl tam chodit, okay. Jo, a level 5 zůstal.
Jo. Aspoň si vyzkouším ty game mechanics trošku. Magic! A proč se mi nedobíjí ta magic? Před chvilkou se mi dobíjela. Se hodí. Magic tablet. Tak já to zkusím. Nope. To je jako reset opravdu. Vyloženě reset. Tak ještě nejdřív teda dolezeme semka. Helm. To se hodí. Časový ty. Co ti hlen zti? Jsem tady, někdo tady něco chtěl, samozřejmě. Co tady je? Ne. Je to bude jako další patro. What is you? Oh. Yet. I see. Tak. OK. Jo. OK. Headquarters. Okay. Flamper Frisian. Not enough gold. Ale chápu, jak to funguje. Co ten druhý?
No prostě nemám dost goldu. Co je tohle? Forbidden magic. Aha. Puf puf. OK. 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 Jo. Mr. Rocky. OK. Okay. Ha. Už mám dostatečně. No. Jo. So. Oh, I see. Okay, okay. Okay, okay, okay. Level 6. Let's try. What's new on level 6? Level 7. Jo, počátky her, ty jsou vždycky rychlí. Kind of city. Yes. Prozak tutor. Okay. Okay. V té vodě tam nahoře.
Patrick. OK. Hello. Jsou docela tupí. Upsí. Aha. Co rezistuje? Why? Co s tím? Ne, on rezistuje. Jak ho porazit? Když rezistuje. Aha. Okay. Hilpo. No. Se může hodit. Spánek, ten se vždycky hodí. Tady byla bedínka někde. Ale k tomu nemám key. Tam se mi úplně nechce zatím. Vodou to nepůjde. No, to vypadá, že asi fakt budu muset tu tady. No, dobře, no. Fuh. OK. Teleport, ale like. A dám. Jej. Ten druhej. Čekaj, který jsem já tam? Tu ten, tak. Tak, teď koncem. Bedínka se hejbe, to se mi nelíbí. Healing staff, OK. Dungeon complete, OK. Oh. What's that? Ať je to rozhovor, že je to rozhovor, že? Asi ne. Jakože jak tak, jen tak tak, no, když se podívám na to svoje zdraví. Ale...
Já jsem zpátky tady. No, tak já se tady. Já to nemůžu použít víckrát, ne? Spinkátko. Můžu. Tak. A chápu, že to funguje jako save game. Takže. Si dáme druhý kolo. I see. Okay. Yep. Meow, meow, meow. No, já myslím, že jenom se najdu spinkátko, uložíme to. Někde tady bude určitě nějaký spinkátko. Nevím kde. Že bych si ještě teda vylepšil to. Moje armor. Tak. Tuto bych si možná trošku. O. Já budem to přehánět. Tak. Tak. Asi to prozatím nechám tady, kde jsem skončil. Jo, a jak to jako ukončím, tuhle hru? Jo, návrat, už to chápu. Jako zajímavá hra. Musím říct, že... taková... zvláštní. Ale jako proč ne? Takže díky za pozornost a zase někdy. Čau!